Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování ze série Velkostatkáři. Tady má Piho Bergman, je tady se mnou a Jarin. Dar. Jarin je na vozu, já jsem na kombajnu zatím a začínáme misi na mlácení řepky, protože máme svoje všechno sklizeny. A teďka nás bude čekat akorát setí a pak případně sekání louky, ale ta není zrostlá. Takže teď jsme se věnovali dosti polním pracem. Tak jsme si řekli, že si uděláme jednu sklizecí misi, ať máme taky nějaký peníze, protože těch máme už pomíň, máme nějaký 60 tisíc jenom a bude potřeba si nějak vydělat. Takže já budu teďka chvilku na kombajnu, pak se vystřídáme a půjdu jeli na kombajnu a budu na odvozu. To tady vlastně hned vedle naší louky a já dotkám až nějakou ozvěnu. No a odepisuju tady na Messengeru. Si říkám, že se slyším dvakrát. Dostal z ultimátum, jo? Ne, teď mi píše typek, že co dělám, že se staví. Já jsem psal, že jsem začal farmářit. To má blbý chlap. Čech se může dívat. To sype? Já nevím, kolik to bude mít výnos, ale vypadá to teda na bídu. Vypadá to na bídu bídnou. Tyjo, mám 15%. No moc to nesype teda ta hřebka, čeká se malinko víc, ale jak ty pole nejsou povápněný z orany, že jo, je to plný plevele, tak bohužel ty výnosy jsou strašný. Takže já udělám tady chvilku na kombajnu, dáme si to chvilku zvenku, pak si dáme na odvoz, ať Jarda taky něco pomlátí. No a dalším teda pak budeme pokračovat, to asi ne dnes, ale příště setím. To si budeme muset ale půjčit secí mašinu, protože tou malou, to velký pole bychom tady dělali 14 dní. Což si nemůžem dovolit. Já to tady v tom stínu teda zapnu chvilku zvenku. Já tam vůbec nic nevidím. Zapnu si světla. No, to nepomůže vůbec. Jak je tam ten efekt mlácení. A tak jede celkem v pohodě. Jardo, podívej se, kolik má jezdit ta naše lišta. Ne, rychlost. Ne. Rychlost, jakou se s tím může mlátit. Tu malou od tomu Starlinu. Není tam 11 nebo něco takového? Tak já jedu 9. Ne, já jsem si říkal, že to nemá jít rychle, kvůli, že by se opravili, ale to asi nemá význam. By se musel zaběhnout pro ten box opravovací a... No to vypadá, že tu možná stihnu obě celý dokola až k tobě zpátky, až to nebude plný. A vozí se to k prodejci zvířat, případně tahle mise. Tam je silo. Máme čas pouze do 8, pak nám zavřou. Ještě by se mohl podívat, jestli nemáme hodně mlíka, že by se zkusilo nějaký mlíko, jestli bude chvilka. Ale to myslím, že si, že teď nebude nikde moc.
Nic zajímavého, že asi. Tak tisícovku dohromady máme. Jenom? To si myslím, že máme víc, jo, tak to vůbec. Nebrat, neobchodovat. Minulou epizodu odvážel, ne? Jo, já si myslím, že to už je deal, nevadí. Nevadí. Každopádně pro ty, co si myslíte, že jezdí s volantem, tak nejezdím s volantem, jezdím to normálně na klávesnici. Takže to je jenom pro upřesnění, že tady je furt dotazy, jestli hraju na volantu, ne, volant mám takový hodně starý, takže byste slyšeli jenom volant a nic ničího. Takže ten nepoužívám k ničemu. Volant mám akorát v kombajnu a v traktoru a to je tak jediný. Tak, máme kolik? 68%. No, já si myslím, že to bude tak akorát k tobě. Kdybys tam pak mohl najednat to pole teoreticky a já se tam rovno ocipu, jak pojedu kolem. No bude to akčnější, až tady bude větší lišta k tomu kombajnu. A větší kombajn hlavně. Tak to bude i o to víc záživnější. Tady k naše budoucí pastviná, tu taky budeme chtět určitě koupit. I když to už je velká, tam bude krava krav. To pak nebudem vědět, co s tím mlíkem, to bych chtělo tak vykopat rouru v zemi a napojit to rovnou někde do mlíkárny. No si koupíš kakao a můžeš. Že bychom vyráběli tady kakao. No. Takže já si nachystám zrovna rouru. A zrovna se ocipem. Tak, tady mi to vyjde, jo, vyjde. Tak, to mě naštvalo, kdyby to teďka vyhodilo, že to je plný. Myslím, že chceš je vedle mě? Pěkně. Sice ti to trochu je na trávu, ale... Já si myslím, že já už jsem aj prázdný, jo? Tak. Jsem očistil kabinu malinko. Tady ty chrásty v tom polu, no. Dejme tomu. Dobré to je. Jardo, ty jsi mě neupozornil, že mám světla. Nedíval jsem se. No. Tady v tom stínu už jde prd vidět na vrchu totiž. Jaj, je to fakt slabý ten kombajn, no. Tam na to pole, když se dělá to protější, tak to bych ho ani nevytahoval, ten kombajn. To by radši sklizel ručně. Ten hebl. Tam už fakt tím novým jedině až bude. No já to udělám třikrát dokola, pak uděláme nějaký prusek. A snad z toho nebude pruser. Ani jsem se nedělal, kolik máme paliva, když jsme u toho. No. No. Možná vyjde tak tak.
když ta rychlost taky není převratná. Nechci skočit pro ten opravářský box, co máme vlastně tady vedle na tom, že bychom to zkusili opravit, jak tam dojedu. Jo. Jestli to trošičku pomůže. Ale to nebude o moc, ale každý kilometr dobrý. Pole. Tohle je takový další pole, který bychom chtěli koupit zrovna. Tohle a nebo ještě tamhle, myslím, to je, co to je, trojka? A nevím. To je druhý takový adept. Jedno z těch dvou polí, protože tohle je už zbytečně velký. Prozatím zbytečně velký. Jo, teďka nevím, teďka bych řekl, že ani těch ost, teď už... No, ještě to jede 9, ale... Tak to jede 9, bych řekl. Na dusík je hnojivo, nebo vápník? Dusík? Hnojivo. Dusík je hnojivo. To ta louka úplně. Co s loukou? Ta naša, že... Šel, tak koukne... Ještě málo toho... 80 by tam mělo být. Místo ukazovalo 60. Aha, tak to nevím, proč tam jenom 40. To si myslel, že tam máme čeče víc na té louce. Ale je fakt, že ono tam jsou tři typy půdy, no. Ona ta každá půda si to asi vzala trošičku jinak. A té močky ještě nemáme tolik, by se nám naprali celých 200, no. Ono by to šlo dát na 200. Ale... Ono teoreticky je to tráva, takže ona by měla mět. Kde to mám? Tráva. 200, 180, 160. Tyhle hodnoty, no. By tam měly být ti zhruba. Uvidíme, kolik to zežere po té sklizni té trávy. Jestli se na to vůbec nevyprdneme a nebudem tu louku nechávat tak, jak je, těch 200 000 teoreticky bez hnojení nám stačí. Teďka to je vlastně povápněný z minulá. 200 tam máme jenom jeden malý proužek. Co malý proužek? Tož toho dusíku, 200 tam máme jenom jeden malinký proužek. Jo? Jo, dole, tož to je to, jak jsem tam dával to automaticky. Ukazoval, když to zapnu teda to manuální a dám to na 200, tak jsem to zkoušel dole. Jenomže to by vypráskal bečku na jednu lineu jenom. To až budeme mít vlastní někde a budeme toho mít fakt hodně. Protože to bychom nestíhali ani otáčet do města pro zásoby. No a ty to zkusíš teda, jak tam dojedu, opravit. Nevím, jestli to půjde při té připojené liště, ale uvidíme. To dobrý to vypadá. Teď se podíváme. No, teprve se začíná plnit okýnko, čiče. A my jsme říkali, kolik že ten? 80%, když se naplní okýnko, že? Tak je tam zhruba zrovna. A Jarin už letí. Takže to by byla, dá se říct, téměř druhé a uvrať. Děláme si ještě třetí. Ať se nám tam líp točí a
Můžeme to vzat tím průsekem. Já jsem opravdu i zapomněl, co vůbec na dnešek máme v plánu. Myslel jsem úplně na něco jinšího. Ale tahle mise byla plánovaná, protože jinak nemáme co dělat. A tady jde zase blbě vidět v tom stínu. Tak. Tady to máme jak ve Formuli 1, uděláme rychle pit stop. Kam ty jdeš? Abys mohl sypat rovné. Jo, jo. Tak, uděláme rychle pit stop. Jak to? No, mám to na dolů. Ježi, vada tabulátorem. To by to nejde? To nechce stisknout trigger. Zde nemůžeš. Počkej, zde můžeš. No ale mi to nebere. Já jsem nezob... to normálně podložil a měl jsem nabídku parady, že to otevřít. Otevřít možno. Tabulátor. Skočí. Erko, jo už. Opravit. Výborně. Tak, velmi rychlý pit stop. Ty jo, tam zůstala. Pod kolem. Tak, proběhla. Krásně rychlá oprava. Ale je to rychlejší než jet do dílny. Jarin se projde po hnoju, po sračkách. Bude smrad v traktoru teďka jak svině. Bagančata od odbočovky. Teď jsem aj tu bednu vyválil. No však jo, ruky odhoven, nohy odhoven. Ještě do toho spadní a bude to paráda. To k tomu patří. To ano. Je potřeba pochřtit novej traktor. A obchod je do 10, pak že otevřený, myslím tady. Normálně jako obchod na věci, kvůli té secí mašině, víš, pro nájem. Ale myslím si, že jo. Od 8 do 10 by měl být. Tyjo, tady vůbec nic nevidím v tom stínu. Jo, pondělí až sobota, pondělí je zavřen. Tak nevím, co za den, ale snad není neděla. No, ale není to poznat ta rychlost.
No přemýšlím, z které strany tu uděláme ten průsek, jestli tady jste spodní. Asi jo. Jaká je vůbec kapacita těch prasat, toho našeho prasat? To já právě vůbec nevím teďka, kolik tam je kapacita celková těch zvířat. Ale já si myslím, tady ten malý to bude tak možná na 100 max. A pak ty velký to možná bude na 400. Možná třeba až. Co jdeš krmit? Ne, to už užíváme 50. Užíváme 50? Rostou nám jak z vody. Je vidět, že je o ně dobře postaráno. Tak rostou. A zajímavý, teď jsem je počítal a jich tam 16. Jo. Ale to 50. Až bude 100, tak jich tak napočítaš taky ves, tak 16. Nejsou schovaný. Jinak díval jsem se dneska stránky, tak ještě je furt jenom 1.8 verze beta 2. Ještě to není v plné, tady ta mapa. Díval jsem se tam jak na ten pack. A to je myslím John Deere pack. Jo, to ty tam dosi... Ano, je to tam s těma displejema. Tak to pak, jak budu stahovat tu mapu, tak při nejhorším bych to stáhl všecko na jedno, dal bych ti to vlastně při jednom. Ať se tam, nebo jestli se tam chceš zaregistrovat. Cože? Říkal, teda mimo složitý. No, však já ti to pak dám na flashce a... je vyřešený. Tak. Jak já tam najedu? Kolik máme? No, ty já mám tak půlku. Schválně, no, to mám tak 60% max. Hele, svině. V řepce. Ne, to je Jarin, dobrý. Kdyby vytáhl bouchačku. Víš, si musel vypnout ten nápis. Jak tam sereš v té řepce. Zase hnojím cizí pole. No a na naše se kašle. No a ty se ti nad tím nesmekne kombajn, jo? No, je to jak na banánové šlupce, že vyhodil hodiny. No. No já se tam ocipu a přemýšlím, jak to vezmu, jestli to vezmu tady má. Nebo najdi Jardo sem. Já už se tady otočím. Já se podívám, jak to tady vezmem. Tady to neukáže nic. Tak se podívám na normální mapě. A to by chtělo, no spíš objezdure. Tady to zadní jde v půlce. Bychom mohli zkusit, no. Dobrý. Sipu. Dobrý. Jsem prázdnej. Já si teďka trošku pomůžu a tím, že si dám mapu a
bych trošičku viděl souměrnost, souběh tam s tou trať, s tím výsekem. Já bych to teda udělal někde takhle. To si myslím, že by aj mohlo celkem být. Takže to uděláme tady. Je to trápení do toho kopce. Jsem to možná, to by si asi mi pomohl. Když jsem to mohl vzat podle té spodní cesty. Když se tak na to dívám. Aby se jezdilo víc po vrstevnici. No to už je teď jedno. Tady to bude nakrátko ten stoupák a... No to půjde. Tady bychom měli prusek. A teďka se tady potrápíme do toho heblu. A se na to vyšplhá. No, těším se na ten nový kombajn, jak to vidím. To jsem netušil, že to bude až tak slavý. Já už si myslím, že jsi na koňový zas. Vidíš, mohl bych ho zatím projet. Jo, to je jedno. Aspoň počkej, do toho průseku mi pak postav kombajn ještě. A můžeš jít jezdit na koňový. Já ti tam postavím radši traktor. Tak mi tam postav traktor a já budu na kombajnu pokračovat dál. Má je chyba. A jsem si v jedném videjku všiml, že tam toho hnojení mluvil, že kolik to chce gramů na hektar a přitom to byly kilogram. Já jsem řekl kilogramů a ty neslyšel to kilo. Určitě. Kolikrát gramů na hektar. Ale ono to může být i v gramech na hektar, že? Akorát pak to číslo je větší. Oh, takže myšlenka tam nebo jako to není špatně řečený. Dupat, vlastní zaměstnanci mi tady budou dupat. Nebo spolumajitel družstva. Ty někde tak na ten prostředek, jako tak na prostředek tady k toho vysekaného, jak já. Ať se tam jenom pak odsypávám zprava zleva a stane za chvilku proveneme výměnu. A nebo víš co, já se s tebou vystřídám, já udělám ještě jednou ten, dojedu na druhou stranu a už se vyměníme. A půjdu na chvilku na odvoz,
a vyvenčím koně. Teďka se ještě dáme něco z kombajnu, pak si to dáme pohledu zvenku na kombajn, jak už bude jezdit Jarin. A my vyvětráme koně a odvezeme řepku prodejci. Takže kde seš, Jardo? Na místě, jo? Prosím? Žužu. Takže mohl jsi sem koně dovíz, když tak? No však už na něm jedu. Ti chodí. Tak, já jsem ti připravil kombajn. Tam je, ty jo, takový prach za tebou. No, to je rupa, to je moč. Kdo to je, kdyby tam jel nějaký tyjo traktor. Tak. A my si dáme dneska tělocvik, mi napadlo. Než já, kolik tam toho máme teďka ve vletice. Půlku má. Co málo přes polovinu. No, to není moc. No tak než, než to jard naplní, tak my si dáme malý tělocvik a dáme si skok přes kozu. Jistě dokážu jde znát ze školy. Takže to pro vás nebude nic nového. My aspoň vyběháme tady hatatitlu. Zuby... No, ještě jsem chtěl říct, že za poslední rok toho asi ze školy znajou, ne? To je pravda, že za poslední rok děti neví, jak vypadá škola. To je fakt, no. Ale tak třeba jednou jim o tom jejich děti budou vyprávět, jako jak to vypadá ve škole. Tak. Teď to má zasratý soused, plný plevela. Hrozný. My máme plevela ani na jednom. No, tak taky tam čerstvě. Tak. Co je? To je len plot, nepřeskočí plot. Co jsi to koupil za koně, tyjo? Dobrý. Mě skáče dobře. Jo, už se. Dáme si skok přes černou kozu. A malo jsem trochu zavadil kopítkem, tady přes bílou kozu. A plot. A plot. No, dobrý. Tahle je úplně připravená. Šup, pojď. Těsně. A šup. Tak to nebyl dobrý skok. A to bylo pěkný. Tak. Jo, už to bylo dobrý, už teďka skočil krásně přes ten plotek. Takže se tam zase budeš ulívat na tým posedu, jak mě. Ne, ne, tam naposled teďka nejdu. Tady ještě zkontroluji, zkouši to přes cestu. Ne, ale jo. Tady jsem trošku vynechal minulé diskama. Tak, zavedeme koníka do štáje. A půjdeme k té vlečce. Jo, to už vlastně za to má 100% denní. Tak ono, jako jestli jsme s tím jezdili naposledy minule, tak je to teoreticky chvilka, víš? Tak. Já čistím. Kam jdeš? On jde žrat do stěny, to je vůl. Zatvoríme. Vezmeme tady přes plot. Tady se podíváme. No, tráva ještě neroste. Podíváme se, co hřiby, jestli už rostou.
vypadá to, že ryby taky nic. Ne. Bohužel. No a my se aspoň dneska projedeme tady k Jarinkovým dočfárem. Tak dáme si to chvilku takhle z vrchu. A já si myslím, že tohle si dáme zbytek timelapsem a já se přihlásím, jak budu odvážet do prodejny tu hřebku. To bych se ještě přihlásil, takže teď se zatím užijte nějaký 5-10 minutový timelapse.
Takže já mám naplněno. Vidíte, máme zhruba půlku nebo víc jak půlku sklizenou. A já to jedu teda odvíct tomu prodejci zvířat. Máme ještě hodinku a půl na to, aby jsme to dokončili dneska. Protože pak nám zavře prodejce. Museli bychom to nechat ve vlečce do rána. To už by asi problém nebyl. Já tady vezmu krajem pole, ať zbytečně jezdím prostředkem. Horší, že tady nikde není výjezd z pole. Tak to pak někde tam stříhnem na konci. Na trávu a... No krpal je to slušnej, tady ten začátek. Já doufám, že to stihnu, než Jarda naplní další bunkr. A je tu výjezd, výborně. Tak, já to vezmu tady k zadem, po polňačce, ať nejezdíme jenom po cestě. Vypneme si světla, tady naše hromádka slámy tradiční. Ta zmizne, až jednou budeme vlastnit nějaký pozemek tady, na kterým ona zůstala. Tak, teďka ani nevím, kolik jedu. Tady žádný displej neukazuje rychlost. Tady to stříhneme na poleňačku zpátky. Tankovat ti nemusím zatím. Kolik máš tady na Yetiho? 4 hodiny. 60 km. Tak se podíváme, jaká je vůbec cena za hřebku, jestli se nám to bude vyplatit prodat teď. Nebo si ní chvilku spočkat s tím přebytkem. Ukáž, jdu tady vidět. A jo, tady jsou směrovky vidět. Ne, displej neukazuje ani rychlost. No nevadí. Tachometr jo, ale ty dva displeje, co tu jsou, tak neukazujou nic. To mám na hry, víš? Tam si občas... Jo, takhle. Agrobobky. Nebo agrosky. Tady paříš nějaký barevný... To bude Candy Crush určitě, tady ty barevné čárky. Jsou strategie tam mám. Ja, jo, takhle. Jo, to se sype bokem. Dobrá. Podíváme se, kolik máme hotovýho. ...50% odvezeno. A splněno máme... ...48% teď. A podívejme se na cenu... ...za řepku... ...2083 v Raiffeisence. A všude to klesá, tak já bych zbytek přeprodáme asi do té rajvky. To by měla být taky do 8 minimálně, ne-li do 10 rajvka. No. 6:45. Máme co dělat. To by se měli ale do hodinky stihnout. Hlavně se nevysypat, to se dá dobře vracit traktory. Pozor na policajti. Nebo já jdu po polňačkách, takže já se vyhýbám policii. A tady dole nejsi si vědom, že by stávali policajti. Oni myslím stávají tam vzadu někde ještě. Ale tady jsem je nikde neviděl ještě. Že by stávali tady třeba v lese.
Ale možná by se dalo v té mapě upravit víc těch míst, aby to i byla ta možnost ještě větší. Nechci to točit na střechu. Aby byla větší pravděpodobnost, že by mohli stát i na jiných místech a častěji. Tak. Jak si na to mám ti zrovna cipávat, nebo? A kolik mám? 70%. No. Tak já najedu zase tam nahoru, to by tak mohlo být. Bo kde teďka jedeš? Teď jdu do kopce. Nahoru. Jo, takže to vyjde. Teoreticky sem. Nevinde. To už nevinde. Nic, tak já to objedu, odsypu tě a... Dole vyvrátíš tohle, že? Bez tak? No co no, tak bych byl vyvrácený traktor. Ne, jedu patrně. Zrychluje to aspoň, jak mi odsypáváš, nebo ne? Na kur to jde 6. Okej. Dobrá. Takže my si to pole tady dosklizíme teďka. Přehoupneme se pak víceméně do nového dne. Ale vypadá to pěkně ten traktor. Přehoupneme se do dalšího dne. No a tam nás bude čekat teda to setí. Žita a hřebky, že? Mám pocit, že jsme se domlouvali. Jo. Takže budeme mít vlastní hřebku a žito na mouku. No ale tímto se pro dnešek rozloučíme a u dalšího sledování velkostatkářů se těším. Ahoj. Dar. Čau.